Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS a Honza. Ahoj. A zdravíme vás u dalšího videa, kde budeme společně reagovat na vaše zajímavé a podnětné otázky, které jste nám zanechali v naší sérii Toulky dávnou historií Evropy. I když teda zrovna tentokrát tady reagujeme na otázku od George, kterou nám teda zanechal na Facebooku, ale to nic nemění na tom, že je velice zajímavá a já ji tady teda rovnou přečtu. Zajímá mě především jedna věc a tou je, jak se nějaký územní útvar vyvine na knížectví. Například Morava byl původně jeden ze slovanských kmenů. Mojmír kmeny sjednotil a jeho kmen se stal Moravským knížectvím. To samé Nitranské knížectví, později České knížectví a to navíc nebylo sjednocené. Jak se to stane? Kdo a co rozhodovalo o tom, že je územní celek najednou knížectví? Bylo to spojené s přijetím křesťanství a šlechtickým titulem kníže? Pokud ano, kdo ho uděloval? Nebo se knížetem člověk nazval sám a spolu s tím bylo jeho území ihned samozvané knížectví? Zajímá mě jen ten vývoj ze kmene na knížectví. Děkuji za odpověď. Takže já jsem tenhle ten komentář předal Honzovi a ten si tady, jak můžete vidět, připravil celý text o elitě v raném středověku nebo v Evropě. A my ho tady projdeme a tím pádem i odpovíme tady na ty Georgeovy otázky. Takže Honzo, než se teda vydáme vůbec té elitě a co to vlastně je, tak by pro úvod asi bylo dobré říci v tom raném středověku, jak se nám vlastně rozdělovala ta společnost na ty jednotlivé stavy nebo jaké nějaké sociální vrstvy. Co nám můžeš říct k tomuto? V tom raném středověku ta společnost do jisté míry navázala z hlediska své organizace na to, co tady bylo předtím, aspoň teda tam, kde vyrůstaly ty raně středověké státy na bývalém území Římské říše, ale samozřejmě hodně věcí už bylo jinak než za té Římské říše. Jako třeba státní aparát, který ta Římská říše měla, tak spíš tak jako dozníval, pokud ještě existoval za těch jako raně středověkých států. To třeba přežilo, tak to už jsme, jak jsme tady už říkali, to byla, že jo, ta církevní správa. Ta fungovala pořád dál. To jsme řešili v jednom z předchozích videí, ano. Ale jinak ta společnost procházela různýma změnama, které nutně nenastaly po tom, co ta Římská říše zanikla. Například vily, které teda tvořily základ toho zemědělství a základ hospodářství té Římské říše, tak často fungovaly i po tom, co ta Římská říše už zanikla. A přestávaly existovat ne kvůli tomu, že by je někdo vypojil do základu, byť i to se někdy stalo, ale většina z nich zanikla zkrátka a dobře kvůli tomu, že ty lidi prostě začali žít jiným způsobem života. A celkově třeba ta organizace toho venkova se proměnila a ten venkov prostě začal fungovat jinak. Mm-hmm. A kdyby si tady mohl jmenovat ještě teda vlastně, co se nám teda vlastně v té společnosti změnilo oproti teda tomu stavu předtím u té západořímské říše, kdy se tady budeme bavit teda konkrétně o této části světa. Posílila hodně role té církve a to kvůli tomu, že ta církev skutečně vlastně byla jedna z mála těch kontinuálních organizací, která přetrvala tu Římskou říši. Takže ona tak nějak přirozeně převzala teda nějaký ty role, který předtím zastupoval jakoby ten stát, dalo by se říct. A zároveň to vlastně byla jedna z mála institucí, která mohla tomu raně středověkému státu poskytnout lidi, kteří by uměli číst, psát, uměli prostě nějakým způsobem organizovat správu, organizovat účetnictví, když to taky takhle řekneme. Jo, a vůbec vlastně zajišťovat, že ten stát nějakým způsobem bude fungovat. Nicméně samozřejmě ten raně středověký panovník potřeboval i někoho, kdo by mu zajišťoval správu nad těma územíma i z hlediska vojenského, poskytoval mu i třeba vojenskou službu, když bude potřeba a tam začala vznikat takzvaná nobilita nebo šlechta, bychom mohli říct. Prostě původně elitní válečníci, který za službu tomu panovníkovi dostávali správu nad nějakým územím a pak vlastně poskytovali tomu panovníkovi vojsko. Jasně. Postupně ta raněstředověká společnost se stabilizovala a začalo tam už být jasný, kdo co má dělat, kdo má jaký práva, jaký povinnosti. A od 9. století se začínáme setkávat s představou o trojím lidu, která v zásadě tvrdí, že teda ty lidi jsou rozdělený, ten křesťanský lid je rozdělený na tři skupiny. Ty, kteří se modlí, ty, kteří bojují a ty, kteří pracují. A tyhle ty tři skupiny se vzájemně doplňujou. Ta první skupina, tak to byly kněží, nebo obecně vlastně ty církevní instituce.
který se starali o, bychom mohli říct, udržování toho křesťanství, šíření křesťanství a zároveň třeba rozšiřování vědomostí, třeba byla to prostě jako intelektuální elita svý doby. Mm-hmm, vlastně to byly většinou ty kronikáři, že jo, první. No, i většina jasně. kronikářů byla vlastně. A účetní vlastně, a prostě... Pak jasně. tam byly ty, kteří bojovali, to byla ta šlechta, to byla teda ta elita, která byla podřízená tomu králi a starala se o to, aby ten stát fungoval i po té nějaký stránce obraný a zároveň třeba i spravovali různý území a starali se o to, aby tam všechno fungovalo. Aha. No a pak byly ty, kteří pracovali. Nejpočetnější vrstva, a to si můžeme představit, že nejčastěji byli různí sedláci, prostě lidi, kteří pracovali na polích, zajišťovali vlastně kod toho státu z hlediska dodávek potravy. Mm-hmm. Samozřejmě ta společnost byla mnohem variabilnější, než nám popisuje tato představa. Pak teda úplně specifickou skupinu lidí, která začala tvořit směrem k vrcholnému středověku, tak to byla vlastně vrstva měšťanů. Mm-hmm. Což byli bohatí obchodníci, bohatí řemeslníci nebo prostě bohatí vlastníci, by jsme mohli říct realit, mm-hmm. je pronajímali a pak z toho měli zisk. A ačkoliv teda nemůžeme řadit, byly ty církevní instituce, ani nemůžeme říct, že by to byli šlechtici, tak to zároveň jako byla skupina lidí, která jako vyčnívala dost nahoru mm-hmm. a nedá se oni ani jako nutně říct, že by patřilo do toho třetího stavu. Kde nejvíc teda bereme vlastně ty zemědělce, kteří zajišťovali, aby ta společnost neumřela hlady. Jasně, rozumím. Nicméně, rád bych tady ještě připomněl, že tady se teda bavíme vlastně v tom raném středověku o tom křesťanském světě. A to možná ještě teda konkrétně spíš o těch státech, které teda vznikly na území té zaniklé západořímské říše. Bylo něco takového i v té východořímské říši, která se později teda začala nazývat Byzantskou říši, nebo tam byly nějaké větší rozdíly oproti třeba tomu, jak to bylo u těch Franků a podobně? Tak v té východořímské říši nedošlo ke zničení nebo oslabení těch starších institucí, mm-hmm. ale samozřejmě i oni se různě transformovaly. A i v té byzantské říši se můžeme setkat se skupinama lidí, kteří by se mohli označit jako aristokracie, mm-hmm. nebo klidně i ta nobilita, prostě skupiny lidí okolo císaře, kteří prostě získávali od toho císaře správu nad různýma územíma a zároveň tam třeba byly i důležitý rody z hlediska obchodu a podobně. Takže byť samozřejmě ta byzantská říše fungovala trochu jinak, tak jako nějaký jako ty základní sociální skupiny bychom našli všude, vždycky tam i mimo ten křesťanský svět, i mimo tu Byzanc bychom našli nějaký prostě skupiny lidí, kteří zastávali elitou díky tomu, že třeba kontrolovali obchod, nebo díky tomu, že kontrolovali třeba vojsko, že prostě mohli si dovolit prostě vybavit válečníky. A nebo prostě měli informace, které potřeboval někdo jiný. Takže měli nějaké kontakty a ty byli schopni využít. Ty kontakty u té elity, ať už světský nebo církevní, byly hodně důležitý samozřejmě. Jasně. Teďka ale teda, když se vrátíme tady k Georgeově otázce, který se teda ptal na to naše území, které řekněme teda v tom počátku toho raného středověku, tady Honzo mě možná doplní, od kdy se na našem území počítá raný středověk. No a můžeme si říkat, že od 7. století do století 12. Mm-hmm. Tak vlastně takhle v tom začátku tady ta naše česká kotlina, Morava, případně Slovensko, že jo, ještě v podstatě křesťanské moc nebylo, ale bylo tak právě nějak na okraji toho křesťanského světa. A tady to samozřejmě fungovalo v tom nekřesťanském světě nebo na tom jeho okraji ještě trošičku jinak. A my se právě postupně, jak tady budeme vlastně vysvětlovat ten střet teda s tou východofranskou říší, ze kterou teda tady my jsme ty kontakty měli a která nás silně ovlivňovala, tak právě se dostaneme i k odpovědím tady na ty Georgeovy otázky. Ale říct, že tady musíme prostě říct ty, řekněme, globální věci v té Evropě, protože všechno je to propojeno. Teďka, když jsme si řekli tyhle ty základní věci, tak nějak jak jsme měli rozdělenou tu společnost, tak už teda můžeme jít tady k té další odrážce a teda tady je skupiny elit. Takže co nám k tomu můžeš říct? Jaké teda ty skupiny tady byly? Tak byla tady samozřejmě ta skupina té elity, ta nobilita, šlechta. Ale když my si bereme tu raně středověkou společnost a celkově tu středověkou společnost, tak samozřejmě těch skupin, které by se mohly označit za elitu, existovalo víc. Mm-hmm. A my je můžeme rozdělit z hlediska způsobu nabytí moci, takže jestli tu moc si vybudovali sami nebo i od někoho získali, například od panovníka. Mm-hmm. že jsem prostě byl udělený nějaký úřad a v rámci něj prostě získali právo prosazovat svou moc nad jinýma lidma.
To už se vlastně přímo týká té Georgeovy otázky, pomalu a jistě. A potom tady je taky, jestli ta jejich moc byla regionální nebo nadregionální. To je, myslím, docela samozřejmý, prostě jak velký ten člověk měl vliv, jestli sahal jenom v rámci třeba několika vesnic, nebo jestli třeba se to dotýkal třeba celý střední Evropy, dejme to. Aha. Takže tady je, myslím, důležité si říct z toho, co jsi zatím řekl, že vlastně, když historici mluví o elitách, tak tím nemyslí právě jenom šlechtice, tedy tu nobilitu, jak jsi říkal, ale myslí tím i nějakou další skupinu obyvatel, která nějakým způsobem vyčnívala na ty ostatní. Takže jaká je vlastně definice té elity v jakékoliv té nějaké společenské vrstvě? Co to vlastně nám popisuje, že je to elita? Nejjednodušším způsobem si tu elitu můžeme popsat jako skupinu lidí, která se vyděluje ze zbytku té populace, vyděluje se z hlediska majetku, z hlediska moci, z hlediska vlivu. Mm-hmm. Je to teda skupina, jejíž postavení není nějak není definitivní, protože vlastně ty zástupce té elity nutí k tomu, že musí tu svoji moc neustále prokazovat. Mm-hmm, aby si ji udržel. No, může ji prokazovat různýma slavnostma, schromažďování majetku. Nějakým chováním. No. A celkově chováním, jak se chovají, co nosej, co jedí a podobně. Dobře. Tak to je, myslím, taky docela jasné, když o tom tak popřemýšlíme. Takže jaké teda všechny ty typy těch elit, kromě té šlechty, teda můžeme v té raně středověké společnosti pozorovat? Tak kromě té šlechty, nebo kromě těch elitních válečníků, což v raném středověku to vlastně byla ta šlechta, tak je to samozřejmě církevní elity, u něž taky můžeme rozlišovat jako rozdíly, že samozřejmě vesnický kněz taky se může počítat jako v rámci regionu za elitu, ale samozřejmě nad ním někde vysoko stojí ten biskup. Jasně, ale v té jeho vesnici prostě měl ten svůj vliv, protože to byl kněz. A to nás samozřejmě přivádí tomu, jak jsem tady říkal, regionální nebo regionální vliv. Když si povídáme o elitě, tak samozřejmě můžeme brát i nějakou místní elitu, nějakou vesnickou elitu. Kdy třeba do té vesnické elity mohly spadat i představení obcí. Tady ta sice neměli žádný jako kontakty nad rámec prostě třeba několika sousedních vesnic, ale prostě v rámci té oblasti pořád to byli důležití lidi, kteří třeba měli i různý práva, co se týkalo třeba trestání jako jiných lidí, nebo prostě držení půdy a podobně. Byly mít různý vlastně pravomoce, co neměli ty normální lidi. A zároveň v podstatě i na těch vesnicích působili jako jakýsi soudci, jestli se i nepletu, že řešili nějaké lokální spory. V některých případech ano, samozřejmě bylo to různý. Hodně často se setkáváme s tím, že tam teda byl nějaký třeba představený té obce, nebo později teda starosta, a zároveň tam teda byl nějaký richtář, který třeba měl na starost to právo, ale to už bylo různý. Samozřejmě do té místní elity, kromě toho nějakého představeného té obce, můžeme počítat i ty obchodníky, nebo výrobce nějakého specifického zboží, například oleje, prostě něčeho, co bylo buď to nedostatkový, nebo to bylo složitý vyrobit, takže tam bylo tam nutné to know-how. Jasně. A tyhle ty skupiny lidí samozřejmě neměly vůbec tu moc srovnatelnou s tou šlechtou, ale byly to prostě přece jenom skupiny, které si vydělovali minimálně z té normální společnosti. Jasně. A teda, když už jsi mluvil o těch obchodnících, tak v podstatě jsme měli nějaké ty regionální obchodníky, ale potom jsme měli i nějaké ty dálkové, takže ty už měli třeba právě i ty zahraniční kontakty mohli působit jako jakýsi i zvědové a mohli právě prodávat jako nějaké info. Jasně, a prodávat nějaké informace, které se třeba i dozvěděli. Takže ty taky byly jistou elitou toho tehdejšího světa. Takovou specifickou elitou, kdy prostě nějaký ty nejvýznamnější rodiny prostě mohly kontrolovat takhle ten dálkový obchod. A byly to do jistý míry jako lidi, kteří si samozřejmě ty místní šlechtici jako předcházeli, protože jak už tady i Michal říkal, byl to teda někdo, kdo nejen měl ty kontakty z hlediska obchodu, ale mohl i působit jako diplomat, nebo i jako ten zvěd, když na to přišlo. Znal nějaké jiné způsoby v těch jiných zemích, věděl, jak s těma lidma jednat, rozuměl tomu jejich jazyku a tak dále. Jasně. No a když se nad tím tak zamyslíme, ještě nějaké elity, takhle, které by možná lidi běžně nenapadly, můžeme nalézt takhle v tom raném středověkém světě. My jsme mluvili ještě o těch měšťanech, ze kterých se postupně rozhodně stala nějaká elita tím, jak bohatli. Ty měšťani se nám samozřejmě vyvíjejí postupně v tom středověku vlastně se vznikáním měst s městským právem, což v tom raném středověku ještě pořád, můžeme to říct tak, že ty města se ještě úplně nevzpamatovaly spát do té západořímské říše. A teprve postupně se zase začaly tedy jako jejich význam nějak obnovovat. Samozřejmě přednostně se obnovoval význam těch obchodních center. Takže vlastně ty měšťané získávají na tom vlivu až později. No, ale jakoby s tou opravdu vrstvou těch měšťanů se setkáme až později.
Tak, takže tím pádem jsme asi probrali všechnu tu elitu nějakou myslitelnou, no, nebo ještě něco jsme přeskočili? Samozřejmě pak taky ta docela důležitou součástí těch elit byly i různý úředníci, který fungovali za prvý, teda, že se starali, aby ty věci prostě nějak šly, jaký to mají, ale za druhý taky hodně často hráli tu roli, že propojovali třeba tu vesnickou elitu s tou elitou regionální. Můžeme říct, že třeba propojovali ty představení těch obcí s hrabětem, dejme tomu. Mm-hmm. A když se třeba podíváme na tu Franskou říši. Protože samozřejmě nad těma všema představenýma obcí tak vysoko stál ten hrabě, který teda spravoval nějaký ten celý region té Franské říši, ale ten sám v zásadě jako s těma místníma jako neměl nějaký jako podrobný kontakt, ale vlastně potřeboval nějaký lidi, kteří mu ty kontakty zajišťovali. A on sám pak zase poskytoval zprávy o tom, co se v tom regionu děje tomu panovníkovi, tomu králi. Mm-hmm, jasně. A samozřejmě, když ten systém fungoval, tak to bylo skvělý pro všechny, ale stejně tak často se stávalo, že na některý té úrovni se někdo začal dělat, co chtěl, a pokud třeba ten panovník nebyl úplně schopný, tak tam pak mohli dojít k různým problémům. Jasně, klasicky zneužíval prostě nějakou tu svoji moc pro vlastní obohacení a získávání dalšího vlivu, jasně, klasika. Mhm. Dobře, takže to jsme tady tak nějak probrali, co všechno se teda myslí elitou, no a teďka teda přejdeme zase zpátky k té Georgeově otázce a něco si tady řekneme teda o té nobilitě, to znamená o té raně středověké šlechtě. Takže co všechno nám do toho teda spadá, jakou ta šlechta teda měla úlohu v tom raně středověkém světě, my jsme si vlastně už trošku tak nějak řekli. Ty jsi tady například mluvil o tom, že to byl nějaký ty elitní válečníci, tady bych jenom teda zdůraznil to slovo elitní, protože ne každý nějaký válečník v armádě, že jo, byl šlechtic samozřejmě. Ten, kdo měl na zbroj a na koně, no asi tak. No, takže řekněme nějaký, už tady můžeme mluvit o rytířích v té době, nebo jak si teda máme představit nějakého toho, řekněme, nejnižšího elitního válečníka, jo? No, obecně prapočátky té šlechty můžeme hledat v těch družinících toho panovníka, což teda byli lidi, kteří mu za prvý zajišťovali ochranu, zajišťovali mu to jádro jeho armády, byli to teda těžko oděný jezdci. Mm-hmm. A za druhý samozřejmě pro toho panovníka plnili různý úkoly, protože mu byli mu věrný, ten panovník to odměňoval, prostě fungovali jako správci různých regionů, scháněli vojsko a obecně... Nebo financování, informace. A, no, a obecně vlastně fungovali jako takový jako prostředník mezi tím panovníkem a tím ostatním obyvatelstvem. Jasně. A starali se o to, aby byl všude pořádek. A tím, jak ten panovník získával další a další moc, tak rostla, ale to je jejich moc taky zároveň. No, samozřejmě, to s tím to bylo spojený. Vzájemně prospěšný vztah vlastně. Ona ta, vlastně to slovo nobilita pochází teda z latiny, můžeme se to teda přeložit jako vznešený, slavný nebo významný, tak nějak jako pomocí toho můžeme si i pochopit, kdo vlastně ten šlechtic byl. Jo, kdy to prostě byl nějaký významný jedinec, který službou tomu panovníkovi teda získával majetek, získával vliv. No a potom tyhle ty zdroje používal k tomu, aby toho vlivu získal ještě víc a zároveň zajišťoval pokračování elitního statusu i pro svoje potomky. Mm-hmm. No a zase teda můžeme tam u té šlechty jako mít různý jako skupiny lidí, jak se kdo stal s tím šlechticem. Když ty raně středověký státy vznikaly, tak kromě těch družiníků toho krále důležitou roli hrály i ty bývalý elity, ty západořímský říše, který samozřejmě nevymřeli, ale dost často tyhle ty jako různý významný rody poskytovaly dál služby tomu panovníkovi a za to tam získávali nějaký ty privilegia. Aha. Ale celkově si můžeme prostě tu nobilitu představit teda jako válečnickou elitu a zároveň teda elitu, která se stará i o správu té říše. Mhm. A teda tohle se ale netýká jenom toho, řekněme, křesťanského světa, ale tohle už určitě teda bylo i na tom našem území, kde teda přišly ty slovanské kmeny, takže vlastně z těch družiníků nějakého toho kmenového vůdce se postupně vlastně vytvořila ta nobilita i u nás a potom třeba i přijali ten křest a no, tak nějak se postupně stali součástí toho křesťanského světa. Hodně často se třeba na našem území za prvý mluví o těch družinících, kdy samozřejmě byl mocnější pán, ti byli mocnější družiníci. Mm-hmm. A kdo ještě před několika generacema prostě byl nějaký jezdec na koni, tak za chvíli už prostě mohl být nějaký jako vládce nějakého území. Mm-hmm. A za druhý se taky mluví o takzvané starší kmenové šlechtě, pod čím si můžeme představit prostě předáky těch významných rodů, který
prostě z různých důvodů přísahali věrnost tomu vládci, ale dál prostě se považovali za pány nějakého toho území. A samozřejmě dle schopností toho centrálního vládce, tak tam mohlo nebo nemuselo docházet k různým problémům, který mohli končit i krvavě, když jako v různých extrémech. Jasně. Takže vlastně tyhle ty věci, které jsme teďka probrali, se týkaly toho křesťanského světa, ale i toho vlastněho našeho, ještě i předtím, než tady nutně ty naše státy přijaly to křesťanství. Tady, když tady třeba říkáme ten hrabě a podobně, tak se samozřejmě bavím o té franské říši. Ty tituly třeba, proberem. No, třeba u nás, my samozřejmě nevíme ty tituly, nebo neznáme je přesně. Takže když třeba říkáme, jako, i to, když říkáme šlechta, tak je vlastně, že si bereme něco z toho západního, z toho křesťanského světa a přenášíme to k nám, aby jsme se nějak pomenovali tu místní vládnoucí elitu. Jasně, protože teda z toho 7., 8., 9. století ještě teda z našeho území nemáme nějaké vlastní naše zápisy, kroniky, které by nějak nám jasně řekly, jak to tady bylo. Máme jenom teda ty popisy z té franské říše nebo byzantské říše, že jo, východořímské říše, takže oni si to tam popisovali vlastně těmi svými tituly. Že jo, no, protože ty znali to tak, čemu rozuměli, tak to použili, aby rozuměli i té společnosti. Ale jak to skutečně tady u nás bylo a jak ty tituly třeba byly tady u nás, nevíme, jestli vůbec nějaký byly, protože prostě přesně, to nemáme jak dozvědět, jasně. Dobře, tak ale teďka už jsme tady trošičku nakousli ty tituly. Tady k té nobilitě ještě máš, koukám, pár dalších tady odrážek, ale to si diváci myslím můžou přečíst, jo, že například postavení členů rodiny bylo dokázováno i v rámci pohřbívání, což je důležité určitě pro vás archeologii, viď Honzo? No. Nicméně tohle to myslím docela takový jasný, takže diváci, pokud mají zájem, si to dále přečtou a my můžeme už přejít, pokud teda nepředskakujeme, Honzo, myslíš něco zásadního, k těm titulům, které teda můžeme rozlišovat z té franské říše a co teda vlastně znamenali, jakou moc teda měli, jaké měli úkoly a potom to všechno vztáhneme teda zpátky k tomu našemu území v tom raném středověku. No, když se podívám ty tituly, tak už u toho prvního, u toho hraběte, tak můžeme vidět, že to je teda za prvý z latiny římského comes, což byli úředníci na císařském dvoře. A za druhý, že teda původně ten titul označoval někoho, kdo fungoval jako vojenský správce a soudce určitého území, kam ho prostě vyslal ten panovník. A teprve postupem času se z tohohle, nemohu říct, vysoce postaveného úředníka stal reálně ten šlechtic, který prostě ovládal nějaký to území, který mu udělil ten panovník a za to mu byl povinován věrností, byl to vlastně leník toho panovníka, a poskytoval mu vojsko, poskytoval mu armádu, kterou samozřejmě ten panovník potřeboval. Byla to ta, třeba tý franský říši, ta byl ten nejnižší titul šlechtický, ale samozřejmě reálně moc toho hraběte závisela především na jeho schopnostech a schopnostech jeho předků. A jako ty třeba nějaký schopnější rody mohly velmi jednoduše získat třeba i moc, která byla rovná i těm jako titulům, který oficiálně byly vyšší než oni. Jasně. Takže prostě ta jich moc hodně závisela na jejich vlastních schopnostech. Na jejich vlastních schopnostech. Ne nutně jenom na tom titulu. No. A zároveň teda stejně jako u všech těch ostatních titulů platí, že až ve vrcholném středověku to bylo nějak jasně vymezený, co všechno ten hrabě může, nemůže. Předtím obecně jako v tom raném středověku to vždycky bylo takový volnější a panovala tam přece jenom větší volnost, ať už z hlediska potenciálního vzrůstu moci nebo naopak pádu. Aha. Tady vlastně už se bavíme o té feudální struktuře. Ale ta se vlastně utvářela během toho raného středověku a to, co si asi předpokládám, že si hodně lidí představí jako ten feudalismus, tak to je opravdu až otázka toho vrcholního středověku. No, Na to jsem se přesně chtěl zeptat, takže tady vlastně ty struktury se teprve utváří a můžeme tu pozorovat ten jejich vznik, ale ještě nebyly úplně jako tak dokonány, jak si možná někteří představí z těch pozdějších dob. No. Jasně, protože ty státy se nám teprve právě na tom, co zbylo z té západořímské říše, vlastně utvářejí, stabilizují a tak dále. Takže vzhledem k tomu se i ty struktury řízení té společnosti tak nějak zase i v rámci toho, jak ta církev, jak už bylo řečeno, převzala některé ty funkce toho řízení státu, tak zpátky utvářejí. Dobře, potom tady teda je vidět markrabě, markýs jako další titul. No, což ve franské říši byl původně speciální hrabě, který byl dosazován do nějakého pohraničního regionu a měl za úkol na tu hranici, tu marku, bránit před vnějšími pády a zároveň ty hranice i rozšiřovat, když to bylo možné.
Ale zase postupem času se z toho stával teda dědičný titul, jakož byly z toho regulární teda šlechtický rody z těch markrabat. Mm-hmm. A my samozřejmě zase třeba, že i z českých dějin máme pak třeba markraby moravský, ale to už samozřejmě vlastně nesouvisí s tím prapůvodním významem toho slova, to už je prostě jako šlechtický titul, mm-hmm. příbuzný toho knížete vládnoucího v Praze. Jasně, samozřejmě krále, i teda. Ty tituly se vyvíjely. No, vyvíjel se vlastně jejich význam, no. Mm-hmm. To co vlastně znamenali. Tak, potom dále vévoda. Tak vévoda, to se teda z latiny dux, je teda samozřejmě můžete vidět, že vždycky teda ta čeština má nějaký speciální název, ale označuje to teda teda ten titul, to je třeba ten duke. No a to teda původně znamenalo vojenskýho velitele, byli tak označovaný za římský říše i barbarský vojevůdci, takže když třeba nějaký vojevůdce barbarský poskytnul římský říši své válečníky za nějakou odměnu, tak se mu říkalo dux. Když někdo vpadnul na římský území, tak se mu taky většinou říkalo dux. Ono prostě tak jako speciální označení prostě pro velitele nějaký prostě ozbrojený moci. Mm-hmm. Takže samozřejmě nějaký ten barbarský nájezdník si mohl říkat nejrůznějšími vlastními tituly a způsoby, ale z očí teda těch tehdejších kronikářů, tak teda všichni tyhle ty lidé byli prostě zaškoltulkováni takhle jako teda dux. No například jako dux, nebo mohli být jako regulus, jako králíček a podobně. Aha. No a pak ten dux v té franské říši teda byl dosazován ke správě regionů nové voda. Byl tam nadřazen tomu hraběti, že třeba už ovládal jako nějaký rozsáhlý oblasti. A samozřejmě to pak vedlo k tomu, že ty vévodové často se stávaly vlastně mocnýma, nejli mocnějšíma než ten král. Aha, že tam pak se zase vždycky nějak pak muselo řešit. Protože oni měli teda pod kontrolou tu armádu, že jo, takže... No a vlastně zajišťovali zároveň tomu vládci tu armádu. Mm-hmm. Protože vždycky jako byla do jistý míry ta největší slabina vlastně tohohle uspořádání, no. Že ten vládce byl závislý na tom, že mu ty jeho ledníci poskytnou ty vojáky. Dobře, potom tady dále teda máme knížete, prince. No, ten kníže, nebo teda v angličtině jako prince, tak pochází z latinského princeps, což byl původně představený senátu, později se tak označoval za principátu císař. Mm-hmm. A ve středověku to je titul, který se používal pro nějakého absolutního vládce, nebo přinejmenším vládce, který byl třeba přímo podřízený císaři svaté říše římské. Aha. A je to taky titul, který tehdejší kronikáři používali pro označení vládců dynastií nějakého území, třeba nekřesťanského. Takže třeba to, že se českýmu vládci říká kníže, to není kvůli tomu, že by mu ten titul kníže to někdo udělil, ale že to prostě v tehdejším světě byl teda suverénní vládce nějakého územního útvaru, mm-hmm. který ho teda všichni uznávali jako toho vládce, takže se mu prostě říkalo kníže. Nebyla tam jako žádná speciální ceremonie, kdyby se mu ten titul udělil, nebo lépe řečeno, samozřejmě na Pražském hradě byly nastolovaný ty knížata jako místní elitou, ale vlastně zvnějšku nikdo jakoby nepotvrzoval ten titul, prostě všichni to uznávali, tohle to je suverénní vládce a proto mu takhle říkáme. Jasně, takže to se tady už přímo dotýká té Georgeovy otázky, to je super. Že jsi to tady rovnou takhle zmínil, teda s přesahem na to naše území, k tomu se ještě určitě vrátíme. Teďka v podstatě už nám zbývá pouze a jen král jako titul? Ten král teda v tom středověku byl specifický titul, samozřejmě zase je to teda titul starší. Ten Rex, že jo, ten je známý i z antiky, a byl to tam nějaký absolutní vládce. Ale nicméně z hlediska třeba nějaký jazykoviny nebo terminologie, kdybychom se třeba dívali na toho knížete, češtině a na krále, tak z hlediska nějakého jako rozsahu moci jsou to tituly poměrně podobné. Oboje to označuje suverénního vládce, aha. jenom teda kníže pochází z jiného základu slovního než král, kdy se obvykle předpokládá, že král je teda pozdější a že vzniknul z komolení jména Karel Veliký. Aha. Nebo prostě Karel. Jo, takhle. Takže i u nás se vědělo, že byl nějaký velký panovník, který se takhle jmenoval, no. takže... A podle něj se pak pomenovávali ty další vlastně významní vládci. Mm-hmm. Nicméně, jak říkám, jo, nebylo to tak, jako že kníž by byl méně mocný než král. O co spíš v tom středověku šlo, čím ten titul toho krále byl specifický, že ten oproti tomu knížeti byl udělovaný nějakou vnější autoritou. Mm-hmm. Protože v tom křesťanském světě toho krále musel někdo korunovat a nemohl korunovat jako nějaký místní předák, ale musel korunovat buď to zástupce církve,
třeba arcibiskup nebo papež. Jasně. A nebo ho teda ještě mohl korunovat římský císař, nebo teda lepřečeno císař svaté říše římské. Mm-hmm. Kdo toho krále korunoval, už samozřejmě záviselo na tom, komu třeba ten český kníže, dejme tomu, prokázal nějakou laskavost. Takže to dostal třeba tu korunu. Jasně. Která ho nedělala nutně mocnějším, nedávala mu nutně jako nějaký jako special práva, který by neměl jako ten kníže, ale přece jako z hlediska nějaký prestiže to znamenalo trochu víc, protože ten král byl prostě braný v tom křesťanském světě, že opravdu jako na tom vrcholu té společnosti. Je to mm-hmm. ten panovník z vůle boží. Ano, jasně. A vlastně nikdo to nemůže spochybňovat, to jeho postavení. Takže jako to byl vlastně význam třeba té královské korunovace. Jasně, takže pokud to shrnu, tak rozdíl mezi teda knížetem a králem byl v tom, že král byl prostě jakoby uznaný tím křesťanským světem jako ten panovník, který opravdu má tu moc nad tím územím a určitě to i dobrý křesťan, to znamená, že dostal ten titul toho krále a už třeba předtím mohl být kníže i. Asi by to tak šlo říct. Aha, takže vlastně králem se nemohl stát nikdo mimo křesťanský svět, takhle. No tak oni krále byli i mimo křesťanský svět, ale tam to prostě fungovalo jinak, no tam to prostě bylo označení pro nejvyššího panovníka. Jasně, ale jakoby nebyl tím králem v tom pohledu toho křesťanského světa. Právě, jo, když se bavíme o králi v raném středověku, tak se musíme bavit o tom, jestli se o ně bavíme o tom titulu srovnatelným s tím králem v rámci křesťanského světa nebo v rámci nekřesťanského. Jasně, ale zároveň ten král mohl mít reálně menší území a menší třeba tu vojenskou nebo ekonomickou moc než nějaký kníže tamhle vedle, který však nebyl teda tím křesťanským světem tolik uznávaný a to znamená nedostal ten titul. No, ale tam je to právě to důležité to rozlišit, protože samozřejmě třeba v tom pohanském světě byli panovníci, kteří by se mohli označit za krále, nebo se to dokonce označovali nějakým jako ekvivalentem toho, jak bychom jim řekli král. Mm-hmm. Ale ty se tak označovali prostě tam kvůli tomu, že byli suverénní vládci, zatímco v tom křesťanském světě opravdu tam byla důležitá ta ceremonie té korunovace, která vlastně toho krále jakoby potvrzovala a stvrzovala, že je vlastně opravdu teda vládcem z boží vůle. Mm-hmm. A jak říkám, vlastně ten král byl korunovaný dvěma nejvyššíma autoritama v tom křesťanském světě, buď to teda tím římským císařem, anebo teda tím papežem, případně tam nějakým prostředníkem papeže. Mm-hmm. Tady bych Honzo možná připomněl, kdo byl tedy vlastně naším prvním tadyhle českým králem, byť teda ne ještě ten titul, že by dostal dědičně? To byl Vratislav II. Aha, a ten je ve století 11., jestli se nepletu? No a ten je právě ve století 11., jak říkáš. Předtím to byl kníže, pak byl teda korunovaný na krále v roce 85, ale ten titul nebyl dědičný, byl to vlastně jenom titul, který dostal za pomoc římskému císaři. Mm-hmm. A za to teda on dostal teda titul krále prvního tady toho našeho území. No, prvního krále, vlastně ty jeho potomci ten titul nepřevzali, takže pak tam se zase stává až králem Vladislav II. A pak to zase vlastně jde až ta Přemyslovi prvnímu. A pak už jsou ty králové dědičný, že vlastně dostávají to vlastně potvrzený, že ty potomci toho panovníka budou králové. Takže 1085 jsme měli prvního krále. Dobře. A potom tady už máme pouze toho císaře, který, jak je tady napsáno, mohl být teda pouze papežem korunován a tím to končí. Tím to končí, nad tím císařem nikdo nestál. Nutno říct, že ten titul sám, ta cesta k němu byla poměrně složitá pro toho vládce. Mm-hmm. A můžeme se právě i často setkat s tím, že třeba ten panovník té svaté říše římské byl pouze král, protože ho papež odmítl korunovat, případně byl dokonce někdy i exkomunikován papežem, mm-hmm. protože prostě měli spory o to, kdo má jaký pravomoce a hodně často třeba mohli být spolu i v nějakém ozbrojeném konfliktu, kdy prostě ty podpůrci ty jedné nebo druhé frakce zájemně spolu bojovali. No ale mm-hmm. to zároveň byl ideální čas prostě pro různý ty ambiciózní knížata, že prostě mohli pomoct jedný nebo druhý straně a si to získali královský titul. To je, že třeba i případ, aby se nebyli jenom v Čechách, taky Boleslava Chrabrýho v Polsku, mm-hmm. který ten titul vlastně získal od papeže. Vlastně primárně díky tomu, že ho podporoval v boji proti císaři římskému. Jasně. A ještě se mi vybaví vlastně z té svaté římské říše titul kurfiřta, který právě, jestli si dobře vzpomínám, volili právě ty císaře. To byl jaký titul tedy? To byli volitelé císaře. Já tady ten seznam si můžu v rychlosti i najít. Říkám, že ho neznám z hlavy, ale jedním z nich teda byl i český panovník.
A nemusíš asi hledat, kde všude na nějakých územích ty kurfiřti teda jakoby byly, ale spíš teda, kolik jich bylo a jo, teda, ono, co to bylo za lidi. Oni prapůvodně teda toho císaře mohli volit říšská knížata, což prostě byly ty nejvyšší, no ta nejvyšší nobilita v té svaté říši římský. A byly ta označovaný knížata, protože jak už jsem tady říkal, ten kníže teda byl buď to samostatný, nebo byl podřízen přímo císaři. A postupem času se ten počet těch kurfiřtů ustálil na 7, přičemž teda 3 byli duchovní, 4 byli svědčtí. Tady teda můžu jenom rychle přečíst, že teda ty duchovní, tak to byl arcibiskup Mohučský, arcibiskup Kolínský, takže teda v Kolíně nad Rýnem, arcibiskup Trevírský, a ty svědčtí potom byl král český, falskrabě Rýnský, vévoda Saský a markrabě Braniborský. A tohle ze kterého století, kdy se to takhle ustálilo? Jenom jestli to tam někde najdeš, tu informaci, protože jak jsi říkal, tak se to vyvíjelo. Jo. Tohle to je, dejme tomu, z 13. století. Jo, takže to už začínal teda ten pravý středověk. Ale ty řekně, počty se samozřejmě ještě měnily, ale jako těch, jako, těch základních 7 kurfiřtů jako fungovalo poměrně dlouho, takže to vlastně byly ty nejdůležitější představitelé v té vlastně svatý říši římský. Aha. A ještě se tady možná při téhle příležitosti se zeptám, schválně si diváci to budou vědět, jestli si sami hned vzpomenou, kdo byl jakoby v uvozovkách naším tady prvním císařem, kdo vládl tadyhle u nás? Prvním císařem u nás byl Karel IV. Ano, takže taky jsem si nebyl jistý, právě si ještě před ním tady jsme měli někoho, kdo v podstatě vládl z našeho území a tak nějak se tady jako bral, že tady chtěl prostě se považovat za toho především českého krále. Myslím, že u něj to skutečně tak bylo, že to jenom není nějaké tady naše zkreslení vlastenecké. On vlastně se stal tím císařem poměrně záhy díky svému otci lucemburskému a sám teda se zasadil i o nějakou teda, nějaký teda ustanovení, to jsou teda ty volitelé toho římského krále a podobně. Ale samozřejmě pak i z jeho potomků taky pochází několik teda římských císařů. Protože on ten, jako ten titul toho římského císaře většinou, když se někoho podařilo získat, tak se snažil, aby přešel i na jeho potomky. A pokud ty jeho potomci se jenom trochu snažili, tak se jim to obvykle jako povedlo, že ten titul dostali. Protože prostě tam šlo o to si zajistit podporu těch ostatních volitelů. A pokud jim měli zajištěnou i třeba díky těm svým předkům, tak to pro ně nemuselo být takový problém s tím císařem stát. Na druhou stranu neslo to sebou i spoustu odpovědnosti, člověk musel řešit spoustu věcí a vždycky tam hrozilo riziko, že pokud ten vládce si bude všímat jednoho regionu víc než jinýho, jako třeba, že Karel IV. Ty všímal víc Čech, takže ty ostatní regiony, ty svatý říše římský, to budou nést značně nelibě. A budou pak mu třeba dělat různý problémy kvůli tomu. Jasně, když už císařem, tak pro všechny, nech to dopadá špatně. Ale zároveň to vlastně bylo, většinou vždycky ten císař jako měl nějaký ten region, který mu se věnoval víc. Jasně, měl prostě nějakou slabost pro nějakou oblast. No, svojí prostě region, který patřil jeho rodu, tak ten samozřejmě zvýhodňoval. No. Jasně. Dobrý, tak jo, takže teďka na závěr, když se tady ještě teda vrátíme k těm Georgeovým otázkám, tak jak se teda vlastně stalo nějaké to území knížectvím? My jsme tady teda v podstatě řekli a vysvětlili, takže prostě tady ty slovanské kmeny se tak nějak mezi sebou ať už pospojovali nebo pomlátili a vznikl tady teda nějaký lokální vůdce, který opravdu teda začal ovládat nějaké to větší území a ty zahraniční teda nějaký mocnosti si ho všimli a nazvali ho knížetem, protože už prostě měl tu moc takovou, že si řekli, že tenhle ten titul, který oni sami znali, je pro něj vhodný. Ale jestli si on sám tak říkal, to samozřejmě nevíme. Pravděpodobně si říkal úplně jinak. Nebo Honzo, chtěl bys ještě k tomuhle nějak něco říct? No, jenom, že opravdu ten titul knížete nikdo nikomu neuděloval, nebo teda minimálně ne těm opravdu suverénním vládcům, že ten vzestup třeba těch českých knížat si opravdu můžeme představit, že teda nějakým způsobem se vydělili z té okolní společnosti, postupně se teda stali nejvýznamnějším rodem v té oblasti, kterou pak ovládli. No a díky tomu, že teda pak měli k dispozici rozsáhlý území, tak se mohli začít realizovat i vně. A ten vnější svět je prostě respektoval jako suverénní vládce toho území, že jo. A nebo když ten vnější svět chtěl vlastně naopak s nima mít něco dočinění s tím územím, nebo z nějakou jeho částí, tak zase musel za nima a s nima jednat. Musel komunikovat s nima. A že třeba i ty český knížata, jak jsme tady bavili i o Spytihněvově a Bratislavovi, tak se zúčastnili třeba říšských sněmů. Jasně, aby tam se ten svůj vliv a význam nějakým způsobem posílili tím svou svojí přítomností. Prezentovali tam nějak zájmy toho z územího
území, který ovládali. Jasně. Takže tady právě, jak on psal, George, bylo to spojené s přijatím křesťanství, takže ne, nutně, pouze teda jako stačilo, aby teda nějaký ten vliv měli a dalo se s nima jednat, ale samozřejmě, když to byli ještě křesťané, tak mohli třeba do těch sněmů trošičku s nás proniknout, řekněme. A šlechtickým titulem s ním spojeným, takže, jak bylo řečeno, ten kníže teoreticky mohlo být označení i pro vládce, který vůbec nebyl křesťanský. No, mohli ho tak jako nazývat ty kronikáři. Mm-hmm. I když třeba nutno říct, že se třeba podíváme, jak třeba v latině byly nazývaný ty naši místní vládcové, tak se jim říkal obvykle dux. Což byl opravdu takový jako nejen v antice, ale i v tom středověku jako univerzální název pro nějakého významného vladaře. Jasně. Významného prostě šlechtice, nebo jak si to nazveme prostě. Jasně. Takže kdo tady teda vlastně vytvořil to titulování pro to naši oblast prapůvodně, tak to byli v podstatě teda ty kronikáři, kteří to takhle zapsali. Kteří to tak nějak říkali a pak samozřejmě ten titul toho knížete, jakoby ten český, tak má svoje jako taky jako nějaký jako prapočátky. Můžeme tam vidět i jistou jako sakrálnost toho titulu, vzhledem k tomu, že pochází z podobných základů jako titul kněz. Mm-hmm. Ale nebyl to prostě nějaký titul, který by oproti tomu králi udělovala nějaká vnější autorita. Na druhou stranu, jak on tady právě píše dál, nebo se kníže ten člověk nazval sám a spolu s tím bylo jeho území i hned samozvané knížectví. V podstatě ano, nevíme teda, jestli se ten člověk nazval zrovna teda knížetem, ale nějak se nazval jako nějaký vůdce tady, že jo? A museli ho uznat samozřejmě ty ostatní důležitý rody. Mm-hmm. Buď se jich zbavil, nebo se mu podřídili, což vlastně vidíme i v těch českých dějinách, že Přemyslovci jako postupně ty ostatní významné rody buď zlikvidovali, anebo se prostě s nima nějak spojili. Třeba i skrz sňatky. Takže nicméně, co se týká ještě toho vývoje toho kmenu na knížectví, tomu, jak se tady dál ptá, tak se budeme my ještě s Honzou právě věnovat v našich dalších videích Tolky dávno historii Evropy, kde my jsme teďka skončili u Boleslava I. a dál ještě budeme samozřejmě tady ty naše Přemyslovce procházet, takže o tomhletom všem ještě my dál budeme mluvit. Tak a já si myslím, že teďka jsme to tady probrali ovšemetně tak nějak všecko. Ještě bys něco rád, Honzo, dodal? Asi všechno jsme řekli. Jo. Takže jak vidíte, diváci, nejdřív bylo potřeba tadyhle projít všechny tyhle ty úvodní informace, aby jsme vůbec pochopili tu problematiku toho, jak to všechno vzniklo. Takže proto jsme se v podstatě tady té Georgeové otázce mohli věnovat až na samotný závěr. Ale já doufám, že jste se tady zase teda něco příjemnou cestou dozvěděli. Pokud tomu máte ještě nějaké další otázky, tak je rozhodně směřujte do komentářové sekce. Nezapomeňte, že v popisku videa opět budete mít všechny možné zdroje, které Honza využil i třeba pro sepsání tohohle textu. A v podstatě, jo, je to všechno. Budeme se na vás těšit u další tvorby zde na CGS. Tadyhle v obrazi ještě můžete vidět seznam všech mých kanálových členů, kterým moc děkuji, i díky nim tohleto video mohlo vzniknout. A někdy příště tedy zase zde u nějakých zajímavých historických videí. Starec. Ahoj.